J.K. Dodavsky, Člověk dobývá Himálaj. Část 7. Nová cesta musí vést od jihu. Zjištění, že je nemožné proniknout na Everest dále, než vystoupila výprava z roku 1924, všechny překvapilo a vedlo k zevrubné revizi dosavadních teorií. Čím dál obecněji se vyhraňoval názor, že útoky podnikané stále jen od severu jsou z mnoha důvodů nevýhodné. První důvod. Technické obtíže jsou čím výš, tím těžší a v části ještě neslezené nad 8,5 tisíce metrů patrně velmi značné. Za druhé, vrstvení skály je nepříznivé, proto se stupňuje nebezpečí výstupu. Kromě toho tam nejsou vhodná tábořiště. Třetím důvodem byly, že horolezci jsou přímo vystaveni převládajícím severozápadním vichřicím. A čtvrtý důvod, slunce pozdě osvětluje severní stranu. Na Nortonově traverzu se objevuje až v 9 hodin a to stěžuje odchod z tábora v časných hodinách. Dodáme-li k tomu, že delší údobí stáleho počasí před monzunem vlastně neexistuje, je naděje, že útok se podaří, nepatrná. Z toho stavu věcí bylo nutno vyvodit patřičné závěry. Logicky se nabízely dvě možnosti. Buď to se pokusit o jinou cestu, anebo odsunout dobu akce na jiné údobí, zvláště po monzunu. Protože eventuální cesta od jihu byla pro uzavření Nepálu nemožná a z tibetské strany nebyla jiná cesta než doposud užívaná, zbývala pouze možnost přeložit akci na podzim. Pro tento plán se vyslovila skupina členů Himalayan Clubu s Johnem Huntem a Sir Cookem v čele. Tito horolezci podnikali pozdě na podzim himálajské výstupy korunované tak skvělými výsledky, jako je dobytí Kabru 7338 metrů, což slezl Cook 18. listopadu 1935, a jeho západního vrcholu Nepal Peaku 7145 metrů, což udělal Hunt při třetím výstupu 7. listopadu 1937. Podle ustáleného názoru je podzimní doba pro trvale bezmračné počasí mnohem příznivější než jarní. Do listopadu zmizí již většinou letní sníh ze skal. Dny nejsou o mnoho kratší než květnu a chladna jsou celkem snesitelná. Přestože proti těmto názorům měli ostatní znalci, například profesor Kenneth Mason, pádné námitky, získali si všeobecného uznání a v souhlase s nimi byla příští výprava naplánována na podzim roku 1939. Mezitím však vypukla druhá světová válka. Nebyla to jistě doba vhodná pro horolezecké podniky a otázka výstupu na nejvyšší horu světa byla na dlouhá léta odsunuta do pozadí. V době války se však podařil nový pokus o přelet vrcholku Everestu. Provedl jej z jara roku 1942 na jednomístné stíhačce americký letec plukovník Robert L. Scott. Odstartoval z letiště v Asamu k normálnímu cvičnému letu. Přiletěl těsně nad vrcholem a pořídil řadu snímků. Jeho let však byl nepřipravený a nezákonný. Byla tam svévolná změna dráhy letu i porušení hranic dvou neutrálních států, a to Nepálu a Tibetu, a letec sám byl nedostatečně obeznámen s topografií Himálaje i s problémem Everestu. Jeho čin nepřinesl žádné nové skutečnosti. Výsledek války přinesl i změnu politických poměrů. Tibet se připojil k Čínské lidové republice a dílčí ústavní změny v Nepálu přinutili vládu této země k částečnému odstranění feudálního zřízení, jakož i navázání bližších styků s Indií a dalšími státy.
Tyto změny způsobily, že se pro západoevropské horolezce uzavřela severní cesta přes Tibet, za to však byly vytvořeny podmínky pro získání souhlasu k průchodu Nepálem. Zároveň padl zatím faktický monopol Britů a do boje o Everest mohli zasáhnout i horolezci ostatních zemí. V souhlase s tím se utvářela také další historie bojů o nejvyšší horu světa. Ta začíná po válce druhou samotářskou akcí. Podniká ji v roce 1947 Earl Denman, narozený v Kanadě, vyrostlý v Anglii, usedlý v Jižní Africe. Neměl povolení k cestě. Přesto vášnivá láska k horám přiměla dva skvělé šarpy Tenzinga Norkeje Beautyho a Ang Daveho, že na sebe vzali riziko spojené s jeho doprovodem. V přestrojení za Tibetany proklouzli podlouně ze Sikkimu do Tibetu a rychlými pochody dorazili asi 10. dubna k Rongbuku. Odtamtud vystoupili na Čánkla a pokoušeli se slézt průsmyk. Měli dobré sněhové podmínky, byla však pronikavá zima. Nedostatek velehorské výstroje, která skýtá odchranu před mrazem a vichřicí, přiměl konečně k rozumu Denmana, jeho šarpové přinutili k návratu. Toho zachránilo před Wilsonovým údělem z roku 1934. Z obavy před zatčením pokračoval návrat z Tibetu prudkým tempem, pochody dnem i nocí. A tak se Denman již koncem dubna vrátil do Darjeelingu. Celá jeho eskapáda trvala 5 neděl. Avšak Denman stále ještě nemohl odolat pokušení. Příštího roku se vrátil s vhodnou výstrojí, avšak tentokrát nenašel v Darjeelingu šerpy ochotné riskovat. Opět samozřejmě neměl povolení ke vstupu do Tibetu a tak musel od úmyslu upustit. První expedice, jež získala povolení vstoupit do Nepálu, byla americká výprava Oscara Houstona a jeho syna Charlese, skvělého horolezce, který vedl roku 1938 výpravu na K2 Chogory K2. Kromě toho se jí zúčastnili reverend Anderson Beckwell za americkou zeměpisnou společnost, novinářka Elizabeth Cowlesová, jakož i nám dobře známý Angličan Tillman. Výprava měla 6 šerpských nosičů. Jejich hlavním cílem byly geografické a botanické výzkumy, avšak horolezce hlavně lákala možnost objevu nové cesty na Everest. Dne 29. října 1950 vyjeli z Jogbany, poslední indické železniční stanice na jižní nepálské hranici, automobilem projeli malárickou nížinu Terai do osady Dharan. Odtud začínala cesta pěšky přes řadu horských hřbetů do údolí řeky Arun a pak řeky Dud Kosi. Pokračující v cestě k hornímu toku druhého z nich dorazili po 14 dnech pochodu do Namche Bazaru, hlavní osady Solo Kumbu, vlasti himalajských tigrů šarpů. Když byla základna posunuta o 9 km hlouběji do údolí ke kouzelně položenému buddhistickému klášteru Tiang Bojhe, prozkoumali Charles Houston a Tillman ve dnech 16. až 19. listopadu dolní partie ledovce Kumbu. Pronikli po jižních svazích Pumory do výše 5800 metrů a zevrubně si prohlédli pověstný ledovcový sráz. Ze širokého, vysokého západního kotle splývající masy ledu dorazí k 600 metrů vysokému skálnímu prahu mezi těsně sevřenými pilíři Nubce 7833 metrů od jihu a Everestu od severu. Tvoří se tam gigantická ledová kaskáda, utvořená v celé 600 metrové výšce z fantasticky roztříštěných a navršených ledových bloků a věží, o čím horolezců se jevila jako nějaká podivná zamrzlá Niagara, ovšem 10x zvětšená. Neměli ani čas, ani dostatečné prostředky,
aby se pokusili přejít ledovcový sráz. Jejich zprávy o možnosti nové cesty vyznívaly celkem pesimisticky. Pouze cestu přes Nepál pokládal Houston za lepší a snadnější než oklikou přes Tibet. Tillman ji ani nepřipisoval žádné výhody, protože třeba zkratší ohrožuje výpravu nebezpečí malárie horším, než jsou bičující tibetské větry. Oba byli přesvědčeni, že cesta od jihu nedává mnoho nadějí na výstup. Na jaře příštího roku se opět vyskytl osamělý nadšenec, který bez povolení pronikl pod Everest. Byl to Dán, Klaus Becker Larsen. Se sedmi šarpy dorazil dne 22. dubna rychlými pochody do Namže bázáru, přesto se mu však nepodařilo dojít pod sráz, neboť v údolí Kumbu ještě ležel vysoký sníh. Zamířil tedy na karavaní cestu a prošel bez pasu průsmykem Nanga Pala, 5806 metrů vysokém, na tibetských hranicích. Za 6 dní dospěl do kláštera Rongbuk, kde se ubytoval. Dne 7. května vystoupil na Čankla za skvělých sněhových podmínek. Avšak tady se vyčerpala trpělivost šarpů, kteří Larsenovi odmítli účast na šíleném útoku na Everest bez bivakové výzbroje a dokonce i bez použitelných vařičů. Musel se tedy vrátit, spílaje těm, kdo mu s největší pravděpodobností zachránili život. Přes pesimistické zprávy Tillmana a Houstona rozhodlo se anglické Everest Committee poslat průzkumnou výpravu od jihu hned v roce 1951. Cílem výpravy bylo vyhledat cestu na vrchol od jihu a prozkoumat přitom klimatické a sněhové podmínky, to znamená měřit teplotu, směr a sílu větrů a sledovat počasí. Jaké tam na podzim převládají, teda ty větrné podmínky nebo přírodní podmínky. Vůdcem této výpravy se stal pro tuto funkci nejvhodnější Eric Shipton. Členy byli Tom Bourdillon, Marie a doktor Michael Ward. Již v Nepálu se k ním připojili dva novozélanděné, E.H.E. Ridiford a Edmund P. Hillary. Vrací se právě z vlastní výpravy do Garvahalského Himaláje. Šarpů bylo 12, mezi nimi Sardárové Angtarke a Pasang Davalama. Cesta z Dharanu přes Nepál do Namže bázáru byla velmi obtížná, protože se konala za plného monzunu, v ustavičných deštích, mlhách a mrazech. Od 28.8. do 22.9. trvaly mrazy. Silně rozvodněné řeky a naprostý nedostatek mostů nutil je k dalekým oklikám. Ale pak již v Namže bázáru začalo příznivé počasí. Dne 29. září byl založen hlavní tábor na ledovci Kumbu. Dne příští den zahájila průzkum dvojice Shipton Hillary. Vystoupili po jižním žebru Pumory do výše 6100 metrů, aby získali přehled o srázu Kumbu i o západnímu Kum. Zjistili, že tento kotel stoupá poměrně mírně až do výše 6700 metrů, pod ledové svahy Loce, ta je vysoká 8501 metrů. Odtamtud, podle předpokladu, byl přístup do jižního sedla, které leží ve výši 7986 metrů. Dále pak vede k vrcholu skalnatý hřeben, jednak méně srázný než ve vrcholových partiích z tibetské strany, jednak dobře zvrstvený. Klíčem k této cestě byla propast ledovce Kumbu. Bylo třeba zkusit, jestli se jí podaří dobít. Téhož dne razili cestu dolní části propasti Ridiford a Pasang Davalama. Ledovec byl plný trhlin a na povrchu byl pokryt zrádným sněhem, byl však schůdný. Po krátkém odpočinku 4. října slezli Shipton, Ridiford a Pasang Davalama téměř celou výšku propasti. V okamžiku, kdy již podnikali nápor na poslední srázný stupeň před přístupem na horní plato, utrhla se pod jejich nohama sněhová lavina.
Naštěstí byl stržen pouze Riddy Ford, ostatní dva ho stačili zajistit na laně. Tato nehoda však přesto přiměla Shiptona, aby zanechal pokusů a vyčkal, až se zlepší sněhové podmínky. Mezitím, během více než dvou týdnů, bylo zkoumáno naprosto neznámé okolí ledovců Imdža, Barun, Hongu a Hgodžumba. Další pokus o přechod propasti Kumbu byl to Shipton, Hillary, Anktarke i Utsering. Ve dnech 22. až 24. října se opět nezdařil. Zatím došlo k jakémusi neobvyklému posunu ledu. Celý povrch propasti se naprosto změnil a celý ledovec se třásl, jak se posunovaly spodní vrstvy. Avšak horolezci nepovolili. Po novém obtížném průzkumu z jižního žebra Pumory všech šest s Sharpy, Anktarkem, Pasangdavou lámou a Nimou zdolali 28. října celou propast. Již nad jejím horním okrajem u samého příchodu do západního kotle narážejí na obrovskou rozsedlinu přetínající ledovec v celé šíři od jedné skální stěny ke druhé. Bez speciální výzbroje ji není možno překonat. Vracejí se tedy, ani se dostali do legendárního západního Kum. Zbývajícího času použila Shiptonova výprava k propátrání okolí Gauri Shankaru západně od Ivristu. Musíme připomenout, že během těchto prací byla zjištěna poloha a nová sedmitisícová hora byla pojmenována Menlungce, vysoká 7181 metrů. Dne 21. listopadu na prahu zimu přichází expedice do Katmandu. I když se Shiptonovi nepodařilo dosáhnout západního Kum, tedy západního kotle, přesto dospěl k názoru, že poslední překážka, široká trhlina, může být po vhodné přípravě překonána. Ve svém hlášení o výpravě vyslovil pouze jisté výhrady, pokud jde o bezpečnost cesty přes propast, a to pro ledové laviny, které se na ní řítí z úbočí Ivristu. Za to však cestu přes kotel na sedlo a pohřebení na vrcholek pokládal za bezpečně možnou. Uveřejnil také snímky se zakresleným návrhem příští cesty, která se kryje téměř přesně s cestou pozdější vítězné výpravy. Nová cesta na Ivrest tak byla objevena. Švýcaři na krok od vítězství. Výpravu na Ivrest chystali švýcarští horolezci již odedávna a jejich plány pro rok 1940 zmařila válka. Když skončila, rozvíjeli velmi živou činnost v Himaláji, kam počínaje rokem 1947, podnikali rok co rok nové výpravy. Tak vyrostla početná skupina zkušených himalájistů, která zorganizovala výpravu, využívajíc již dříve získaného povolení ke vstupu do Nepálu pro rok 1952. Náklady výpravy nesla vlivná a bohatá švýcarská fundace pro horská bádání. Jejím vůdcem se stal dr. Eduard Wistinand, jeho zástupcem a vedoucím náporové skupiny René Dittert, členy byli alpští vůdcové Raymond Lambert a André Roche, lékař dr. Gabriel Chevalier, Jean-Jacques Asper, Léon Flory, René Obert a Ernst Hofstetter. Kromě toho vědeckou skupinu tvořili botanik A. Zimmermann, geolog A. Lombard, etnografka M. Lozingerová Delenbachová. Spojovacím důstojníkem z pověření nepálské vlády byl poručík Indra Jung Tapa. Funkce velehorských nosičů mělo vykonávat 14 šarpů se Sardájem, Tenzingem, Norkejem v čele. Výstroj výpravy byla posledním slovem techniky. Vzali sebou též kyslíkové přístroje, dodané bohužel tak pozdě, že je již nemohli vyzkoušet. Do hlavního města Nepálu, Katmandu, dorazili účastníci výpravy letadly koncem března. Další cestu konali pěšky. Aby mohli vzít sebou 4 tuny nákladu, museli najmout 180 kulíů.
Cesta karavany vedla přímo na západ přes četné horské hřbety. Stoupala své s ráznými stezkami 100 a 100 metrů vzhůru, pak i hned sestupovala do údolí, kde překračovala dravé řeky po mostech klenoucích se vysoko nad nimi, zavěšených na dvou řetězech. Vysuté lávky se prohýbaly pod váhou lidí, kteří při přechodu prožívali nezapomenutelné zážitky. Pomalu se měnila krajina i lidé. Napřed se před nimi otevíraly pohledy na horská úbočí, zcela pokrytá úzkými terasami obdělávaných políček. Pak vkročili do říše rododendronů obsypaných květy v mnoha barevných odstínech. Od barvy bledě růžové po krvavě rudou. Ještě dál vedla cesta vysokokmennými cedrovými lesy. Čím dál častěji se objevovaly kameny s malovaným nebo vytesaným nápisem Om Mani Padme Hum, což víc a víc bylo čertenů na půl kapliček, na půl náhrobků. Čím dál početnější byly modlící praporce, třepetající se ve větru na vysokých žerdích. Výprava vkročila do kraje osídleného buddhistickým obyvatelstvem, do krajiny Šarpů. Když po 12 dnech pochodu dospěli k řece Dúd Kó Sí, zamířili přímo k severu, aby po 4 dalších dnech došli do Namže Bázáru, kde následoval několikadenní odpočinek a reorganizace karavany. Kulie z Nížin poslali zpět, pro další transport najali místní Šarpy. Dne 20. dubna byla zbudována základna na moréně ledovce Kumbu ve výšce 5050 metrů. Družstvo horolezců ihned zahájilo výstup po srázu ledovce. 5 dní trvalo vytyčování cesty a zabezpečování stezky mezi ledovými séraky. Ten sérak, to je francouzský název, a znamená vysoké ledové útvary, utvořené z chaoticky navršených vratkých bloků, ale i jehlic. Takže ty séraky a tu cestu museli upravit pro nosiče s nákladem. Dne 30. dubna přešli horolezci Aster Flory a Roch velkou trhlinu, která rok předtím uzavřela cestu Shipnonovi. Asper, nejmladší ležec, spuštění na dvojitém laně, asi do 20-metrové hloubky trhliny na sněhový most, přešel po něm na druhou stranu, po níž vyšplhal na druhý okraj nebezpečně neobyčejně náročným ledovým výstupem. Nyní již bylo hlavním věcí bylo položení lanového mostu a bylo prosté. 100krát po něm přešli lidé a po téže cestě byly přepraveny i 2 tuny nákladu. Nad trhlinou ve výši 5900 metrů byl rozbit tábor číslo 3. Byl tam shromažďován náklad přinášený ve 20-kilových až 25-kilových balících. Cesta přes sráz byla strmá a stále ohrožována lavinami. Přesto byla vykonávána 2krát denně po 2 týdny. Byl to přímo hrdinský výkon Šarpů. V další etapě zdolala výprava pověstný, technicky snadný západní kum. Je to ledový a sněhový kotel, asi 2 kilometry široký a 4 kilometry dlouhý. Stoupá mírně až do výše 6900 metrů, kde se nad ním pnou západní svahy Loce. Švýcaři jej pojmenovali údolí Ticha. V polovině jeho délky byl zřízen tábor 4 ve výši 6450 metrů a na horním konci tábor 5 ve výši 6900 metrů. 14. května se soustředilo celé horolezecké družstvo již v tomto táboře a zahájilo útok na jižní sedlo, to je vysoké 7986 metrů. Byla to druhá, mimořádně obtížná etapa cesty k vrcholu. Tisícimetrové srázy spadající do sedla jsou uprostřed přerušeny příkrým skalním žebrem. Vlevo od něho leží strmě spadající ledová úžlabina, jejíž přechod by byl pro nosiče s nákladem naprosto nemožný. Vpravo sněhový kotel,
skutečné schromažiště lavin řítící se ze stěn lhotce. Ještě více vpravo, málo nakloněný, ale četnými stupni a trhlinami rozrušený vysutý ledovec. Po četných pokusech bylo rozhodnuto vést výstupní cestu po skálním žebru, které bylo nazváno Éperon de Geneva, tedy žebro Ženevanů, vlastně ostruha Ženevanů, neboť většina členů výpravy pocházela ze Ženevy. Zdolání a zajištění této trasy lany si vyžádalo obrovské námahy a trvalo 12 dní. Na celé ploše nebylo jediné místečko vhodné pro stanování, pouze ve výši 7,5 tisíce metrů bylo zřízeno skladiště materiálu. Až 26. května po velmi špatném bivaku v horní partii žebra vystupují na jeho vrchol přes 8 tisíc metrů Aubert, Flory, Lambert, Tenzing a Passant-Boutar, Sanamgal a Poutarke. Krátký sestup je vede odtud do sedla, kde staví tři stany, tábora 6. Příštího dne se vracejí dolů nosiči, vysílení výškou a neschopní činnosti. Zbylá 40 se vydává k jižnímu hřebení vrcholu. Berou sebou jeden stan, trochu potravy na kysíkové přístroje, již chtějí použít teprve nyní. Avšak vyšly najevo konstrukční vady, které stěžují dýchání při výstupu. Aby se člověk mohl nadechnout kyslíku, musel totiž usednout. Přesto všichni dosahují hřebene ve výši 8400 metrů. Je pozdě odpoledne. Lambert a Tenzing se rozhodují strávit noc na tomto místě, aby se na zítří pokusili o vrcholový nápor. Aubert a Flory se vracejí do sedla, kde přejímají úlohu zásobovací a zajišťovací skupiny. Noc ve stanu, bez gumových madrací a spacích pytlů, bez vařiče, čili bez možnosti uhasit žízeň, s nepatrným množstvím jídla, byla velice těžká. Oba lesci se navzájem hlídali, aby neusnuli, vědouce, že spánek znamená zcela jistě zmrznutí. Příštího dne, 28. května ráno, se počasí zdálo nejisté. Přesto oba v 6 hodin ráno opouštějí tábor, berou sebou pouze kysíkové přístroje a tři náhradní válce s kyslíkem. Jdou velmi zvolna, zdolávají průměrně 36 metrů svahu za hodinu. Zatím se počasí stále zhoršuje. Síla větru stoupá. Dýchání kyslíku zlepšuje subjektivní pocity lesců pouze nakrátko. K polednímu odhadují dosaženou výšku přibližně na 8600 metrů. Lambert je sto kriticky zhodnotit situaci přes euforistický stav zaviněný špatným prokysyšením mozku. Rozhoduje se pro návrat. Oba jsou vyčerpáni a tak jim sestup zabírá tolik času jako výstup nahoru. Když konečně dorazí do sedla, nejsou sto zdolat vlastními silami nepatrné návrší, které je dělí od stanu. Naštěstí jim přicházejí na pomoc druhové. Dopravují je do stanu, zbavují výstroje, ukládají do spacích pytlů a krmí je. Příštího dne všichni sestupují do základního tábora. Na žebru se potkávají s druhou náporovou skupinou ve složení Asper, Roch, Dieter, Chevalley a Hofstetter a nosiči Mingbandorje, Sarke, Adžiba, Davatondub a Angtor, Angnorbu. Tomuto družstvu se podařilo vyhnout bivaku a dospět na noc do tábora 6. Na zítří zuřila uragánová vichřice. Na výstup nebylo ani pomyšlení. Tři nosiči tak onemocněli, že byli posláni dolů. Ostatní se pokoušeli předskat nějak nečas. Ještě 2 dny a 2 noci vydrželi ve stanech na sedle přes stupňující se vyčerpanost a zesváblost. Stavy apatie a polospánku se rychle střídaly se vzrušením a podrážděností. Není pomyšlení na normální výživu, na vaření jídel. Vedoucí družstva Dietert nařídil odchod až 1. června, protože Sarke byl do krajnosti vyčerpán, musela část družstva bivakovat u skladiště materiálu ve výšce asi 7,5 tisíce metrů. Do tábora 5 došli až příštího dne. Tam na ně čekal Lambert.
to byl konec pokusů i bojů. Další sestup a likvidace táborů probíhaly hladce a bez příhod. Tato výprava, přestože nedobyla vítězství, přece jen dokázala, že nová cesta dává naději na úspěch. Proto se také Švýcaři rozhodli, že do krajnosti využijí svých možností a pošlou druhou výpravu na podzim téhož roku, tedy roku 1952, po Monzunu. Jejím šéfem se stal doktor Chevalley, členy byli Lambert, alpský vůdce Gustav Gross, Arthur Spehel, Jean Bucio a Ernst Ries a jako fotograf Norman D. Renford, Američan švýcarského původu. Poprvé v dějinách himalajismu byl do náporové skupiny zařazen Sharpa, Tenzing Norgay Bhutia. Pro tento úkol ho předurčili jeho vynikající lidské vlastnosti, jakož i skvělá fyzická forma a horolezecká zdatnost, jež se projevily při jarní výpravě. Expedice byla těžší než předcházející. Čítala 27 šarpů a náklad vážil 7,5 tuny. Cesta k cíli nebyla tentokrát příjemná. Monzunové období, chýlící se ke konci, zaplavovalo karavanu přívaly deště. Všechno promoklo. Po stezkách se valila voda. Tábořiště vypadalo jako močál. Všude se hemžilo klíšťaty napadajícími lidi. Klíšťata se stala skutečnou pohromou. Na jedné z koncových etap při přecházení vysokých průsmyků až 4350 metrů vysokých překvapila karavanu vánice hnaná ledovým vichrem. Špatně oblečení a bosí nosiči museli odhodit náklady a utéci dolů. Neprošlo to bohužel bez neštěstí. Dva lidé z družstva, kteří se pokoušeli založit bivak těsně pod průsmíkem, v noci zmrzli. Zdrcena katastrofou dorazila výprava 29. září do Namže bazáru. Zatím monzun skončil. A podle předpokladu nastalo téměř bezoblačné počasí. Za to mrazy dosahovaly až 40 stupňů Celsia a vytrvalé silné větry stěžovaly práci, ale etapy přes srázy ledovce Kumbu byly absolvovány s menší námahou než na jaře. Znamenitě se rozvíjející akce bohužel přerušilo tragické neštěstí. Karavana nosičů, stoupající po žebru Ženevanů, byla dne 31.10. překvapena ledovou lavinou valící se z úbočí Lhotse. Mingma Dorje utrpěl těžký úraz rudníku, byl přenesen do tábora 5, avšak přes lékařskou pomoc zemřel. Brzy po lavině utrpěli tři další nosiči úrazy při pádu z ledového svahu. Tyto události samozřejmě opozdily a stížily další práce výpravy. Zabitého Dorje pohřbili na moréně nedaleko tábora 4. Sharpové sice neodmítli další účast, ale značně poklesli na duchu. Nešli už ochotně vzhůru a mnozí z nich simulovali raději nemoc i slabost, jen aby získali povolení sestoupit do základny. Cesta k jižnímu sedlu byla nyní vedena jinak. Vzhůru po ledovci Lhotse a pak dlouhým traverzem vlevo k vrcholu žebra. Na ledovci byla nalezena místa pro tábory a tak se předešlo největší chybě jarní výpravy, příliš velké vzdálenosti mezi posledním táborem v kotli číslem 5 a jižním sedlem. Nutnost zdolat celou etapu za jediný den zavinila nadměrnou vyčerpanost lesců i nosičů. Nyní byly na svazích Lhotse zřízeny tábory 6 ve výšce 7000 metrů a 7 ve výši 7300 metrů. Práce pokračovala pomalu. Ostré mrazy a prudké vichry tvrdě doléhaly na lidi. A tak Lambert, Ries a Tenzing se 7 šarpy zakládají tábor 8 v sedle až 19. listopadu. Příštího dne odchází celé družstvo až na nemocného šarpu Gundina, aby založilo náporový tábor na hřebení Ivristu. 9 lidí nese celou potřebnou výzbroj.
Náporová trojice čerpá kyslík z válcových souprav s otevřeným okruhem. Situace je tady daleko příznivější než z jara. Přesto všechno je prudká vichřice. Při 30-stupňovém mrazu donutí k návratu z výše 8100 metrů. Bánice a mrazy neslávnou. Vyčerpání horolezců se stupňuje. Výprava se tak musí vzdát dalších pokusů. Přestože Švýcaři nedosáhli cíle, musíme výsledky jejich úsilí hodnotit kladně. Po nové jižní cestě pronikli stejně daleko jako Angličané při 7 výpravách po severní cestě. Ještě jednou se jasně prokázalo, že rozhodující pro úspěch jsou atmosférické podmínky, čili že v době vrcholového náporu budou nutné 2 až 3 dny pěkného bezvětrného počasí po sobě. Švýcaři ve svých zprávách upozorňovali, že užití kyslíku je ve výškách přes 8,5 tisíce metrů nutné. Sami však měli kyslíkovou výzbroj nevhodnou a užívali ji polovičatě, nerozhodně a způsobem pro výsledek výstupu bezvýznamným. Konečně na vrcholu světa. Britská expedice na Everest, British Mount Everest Expedition z roku 1953, byla připravována velmi pečlivě. Angličané si jistě uvědomovali skutečnost, že mají poslední příležitost. Pro rok 1954 se již chystala velká francouzská výprava, která si opatřila povolení od nepálské vlády, pak se muselo počítat, že své pokusy obnoví Švýcaři, kteří se nevzdávají myšlenky dobít nejvyšší hory světa. Musíme však uznat, že rivalita mezi národy se udržovala v přijatelných mezích. Tak třeba Švýcaři zpřístupnili Britům všechny své zkušenosti z oblasti technické, tedy výzbroj a výstroj, výživy i užití kyslíku. Vedoucím se stal plukovník John Hunt, zkušený 42-letý himalájista. Jeho mužstvo tvořili Angličané George C. Bent, Tom D. Bourdillon a Gregory, Dr. E. Evans, Wilfried Noyes, Westmacott, Dr. Ward, fyziolog Dr. Pike, kameraman Stobart a vedoucí transportu major C. G. Willey. Členy výpravy se také stali Novozélanďané Edmund Hillary a V. George Lowe, ale také Sharpa Tenzing Norgay, vtělený do družstva až v Nepálu, který měl zároveň jako sardár velet 35 krajanům, vybraným z nejlepších. Byl to nepochybně nejsilnější kolektiv, jaký mohla Velká Británie vůbec postavit. Výstroj byla vrcholem lidských úspěchů v tomto směru. Velkou pozornost věnovali zvláště botám, zdokonalující švýcarský model. S úmyslem užít kyslíku v míře co největší, vzali sebou aparáty s otevřeným i zavřeným okruhem. Již 10. března byla celá výprava soustředěna v Kátmandu, kam přiletěla letadly. Odtud vedou skupinách, vzdálených od sebe jeden den cesty, začal pochod do Tiangchboche ve výši 4267 metrů nad mořem vysokého buddhistického kláštera nad Nemče Bázárem. Po 17 dnech přinesl 350 kulíů, 9-tonový náklad na místo. Dne 27. března byl nedaleko kláštera založen první základní tábor na dobu 2týdenního tréninku, aklimatizace a pokusů s kyslíkovými přístroji. V téže době byla vysílána 4členná družstva horolezců s nosiči na několikadenní výpady, aby dosáhla výšin přes 6 000 metrů. Tehdy byly mimo jiné provedeny prvovýstupy na Island Peak, asi 6189 metrů, tam se dostal Evans, Gregory, Tenzing, Willey, Angtemba a Danyamgal 13. dubna, jakož i na Pokalde 5806 metrů, kam vystoupal Bent, Noyes a Ward 14. dubna.
Aby si zvykli na kyslíkové soupravy, užívali horolezci plánovitě již od 5000 metrů. Kyslík zrychloval tempo výstupu, zvláště ve vyšších oblastech. Když bylo zakončeno údobí tréninku, byl hlavní tábor přenesen pod sráz ledovce Kumbu, tam, kde měli Švýcaři tábor 1, ten byl ve výšce 5250 metrů. Ve druhé polovině dubna začalo zakládání postupných táborů. Dvojka na srázu a trojka nad ním. Překročení velké trhliny umožnil můstek se zvlášť přivezených duralových žebříků. Pochod nebyl proto žádným problémem. Tábor 4 na západním Kum byl zbudován přesně na témže místě jako švýcarský, tedy ve výši 6450 metrů. Nalezli tam také hodně zbylých konzerv, ještě použitelných. Zde, jako v předsunuté základně, mělo být skladiště potravin, kyslíku, paliva a výzbroje pro 36 lidí na 14 dní. Transport do tábora 4 vykonává 34 nosičů. Pro výstup nad tuto výšku bylo vybráno 20 nejsilnějších. Tábor 5 byl zbudován pod úbočím Lhoce ve výši 6700 metrů. Odtud 3. května odstartovali Bourdillon a Evans, kteří ve výši asi 7000 metrů narazili na stopy tábora 6 z podzimní výpravy Švýcarů. Našli tam plné láhve s kyslíkem, které přizpůsobili svým kyslíkovým soupravám pro noční odpočinek. Novinkou bylo, že se tentokrát užívalo kyslíkových souprav již od tábora 5 ve výšce 6700 metrů, na rozdíl od dřívějších výprav, které nasazovaly kyslík až od 8000 metrů, pokud jej vůbec užívali. Začala nejkropotnější část výpravy. Proražení cesty přes ledový bok loce a její zajištění lanovým zábradlím pro těžce naložené šarpy. Uplynulo 10 dní, než se podařilo založit a zásobit tábor 6 v polovině svahu a tábor 7 v jeho horní části. Teprve 21. května zdolalo první družstvo, což byl Noyce s nosičem Anul Lu, neobyčejně těžký úsek cesty od tábora 7 do jižního sedla a složilo tam první náklady. Hned příštího dne Hillary, Tensing a Willy vynesli s pomocí 13 šarpů 200 kg nákladu a vybrali konečně tábor 8 v sedle. Měli už nejvyšší čas. Proti původnímu plánu se již o 7 dní opozdili a monzun zpravidla nepočká. Dvojice Hillary Tensing se vrátila do kotle ke krátkému odpočinku před posledním vypětím sil, neboť všechno bylo již připraveno k rozhodujícímu náporu. Podle Huntova plánu měly vyrazit dvě náporové skupiny, napřed Bourdillon Evans se soupravami se zavřeným okruhem. Výpad prvé dvojice, považovaný celkem za experiment, měl výjít z jižního sedla, stoupat tak daleko, jak se dá, a na noc se vrátit do tábora v sedle. Naproti tomu hlavní útok měl provést Hillary s Tensingem za pomoci opěrného družstva, jehož úkolem bylo založit tábor 9, co možná nejvýš na hřebeni. Odtamtud měl být příštího dne podniknut vrcholový nápor. Kdyby oba tyto pokusy ztroskotaly, měla se výprava stáhnout do základny, odpočinout si a zreorganizovat se před novým úderem. Plán byl proveden neobyčejně precizně za Huntova osobního vedení. Dne 24. května obsadili tábor v sedle Evans, Hunt a nosiči Dan Namgal a Ang Tensing, nazývaný Bhálu, tedy medvěd. Následujících 48 hodin museli zůstat ve stanech, protože zuřila vichřice, jejíž rychlost přesahovala 90 km za hodinu. Připravovali kyslíkovou soupravu. Nad sedlem jí měli užívat také šarpové. 25. května v 7 hodin ráno odcházejí Hunt a Dan Namgal. Bhálu je nemocen,
musí si tedy mezi sebe rozdělit i jeho náklad. Jsou těžce naloženi a kráčejí zvolna. Brzy je předešli Bourdillon a Evans, přestože pro defekt na Evansově kyslíkovém přístroji vyšli o půl hodiny později, místo o hodinu dříve, jak bylo v plánu. Hunt a Da Nyamgal nedokázali dorazit k místu na hřebení vyhlédnutému pro tábořiště. Složili proto výzbroj s vlastními zásobami kyslíku trochu výše nad troskami švýcarského stanu 8380 metrů nad mořem. Naprosto vyčerpáni sestoupili do sedla, kde se zhroutili, takže jim musel pomoci Hillary a Tenzing, kteří právě dorazili z dola. Zatím Bourdillon a Evans míjejí místo, kam dorazili Lambert a Tenzing. Zdolávají neobyčejně srázné partie hřebené, aby konečně, asi ve 14 hodin, stanuli na jižním předvrcholku vrcholu. Je ve výši 8750 metrů. Pro pokročilou hodinu a viditelné obtíže, podle Huntových dispozic, neriskují další výstup, nýbrž se s těžkým srdcem vracejí do sedla. Při svém experimentálním výpadu nejenže dosáhli výšky, jaké předtím nedosáhl nikdo, ale v jediném dnu překonali výškový rozdíl 870 metrů průměrnou rychlostí 135 metrů za hodinu. Byl to výkon zcela mimořádný, ale lze je přičíst jedině dokonalým kyslíkovým přístrojům. Nemůžeme se obránit dojmu, že pouze porucha Evansova aparátu a tím zaviděné zpoždění a pak nepříliš příznivé počasí znemožnili této dvojici, aby vrcholu dobila ona. Thomas Duncan Bourdillon se narodil roku 1904 a v roce 1956 přišel o život o 3 roky později, když se i se svým druhem zřítil při poměrně snadném alpském výstupu 29.7.1956 na východní stěně hory Jägihorn v Berner Oberlandu. V doprovodu Hillaryho a Tenzinga došlo zatím do tábora 8 opěrné družstvo, tvořené Gregory a Lou s Sharpy Ang Nimou, Tembou, Ang Tembou, Dava Tondupem a Da Tenzingem, Topkem, Ang Norbuem a Anuluem. Při této výpravě dorazila poslední pětice do sedla již po druhé, proto také, když složila náklady a kyslíkové láhve, i hned se vrátila dolů, odvádějíc sebou Da Nyamgala. V táboře v sedle zůstalo 10 lidí. Noc byla zlá. Po celý příští den opět zuřil divoký uragán a všichni museli bojovat s výchřicí, aby jim nestrhala stany. Téhož dne sestoupili dolů Bourdillon, Evans a Hunt, doprovázejíce nemocného Ang Tembu. Dne 28. května je konečně krásné počasí. Ze sedla vychází náporová dvojice Hillary Tenzing s opěrným družstvem Gregory, Lou a Ang Nima. Ještě Pemba onemocněl a zůstal v táboře, je celá pětice přetížena. Ang Nima nese 18 kilogramů, ostatní dokonce 22 až 24 kilogramů. Toto břemeno ještě vzrůstá, když přibírají materiál odložený Huntovým družstvem. Aby šetřili síly náporové dvojice, prošlapávají Gregory a Lou cestu. Ve výši 8,5 tisíce metrů stěží nalézají místo pro náporový tábor. Opěrné družstvo se vrací, když zanechalo na místě celý náklad. Hillary a Tenzing stavějí stan, plně vybavený bivakovou výzbrojí. Noc je bez větru a jasná, ale studená. Spí pouze 4 hodiny, dýchajíce kyslík, jinak bdí, jedí málo. Již ve 4 hodiny ráno se začínají chystat k odchodu. Hodinu času ztratí ohříváním bod, které Hillary nevsunul do spacího pytle nad lihovým vařičem, to musí ohřát. Pí ohřátou a oslazenou citronovou šťávu.
Dne 26. května v 6 hodin ráno odcházejí, nesou se pouze kyslíkové soupravy. Výstup pohřebení je srázný a technicky obtížný, ve střídavě skalnatém a sněhovém terénu. Nejnebezpečnějším místem je exponovaný sněhový svah před jižním předvrcholem, jehož dosahují v 9 hodin. Tempo výstupu asi 80 metrů výšky za hodinu. Po krátkém odpočinku a výměně kyslíkových lahví vystupují na vrcholový hřeben. Je skalnatý a sněhový, neobyčejně srázný, s velkými převisy na východní straně. Lesy jdou s pečlivým stálým jištěním. V polovině hřebeně narazí asi na 12-metrový kolmý skalní práh. S krajním vypětím sil jej napřed slézá Hillary a po něm Tenzing. Následuje nekonečná řada sněhových pahorků. Každý z nich považují lesci za vrchol. Za každým však je pak vidět další a vyšší. Konečně v 11.30 stanou na sněhovém jehlanu, nad ním už nic vyššího není. Zmocňuje se jejich radost, padají si do náruče. Pobyt na vrcholku nejvyšší hory světa je krátký. Trvá sotva čtvrt hodiny. Tenzing rozvinuje na cepínu navinuté vlajky Spojených národů, Velké Británie, Nepálu a Indie. Pak ve sněhu přináší oběť bohům v podobě hrstky cukrátek a modročervené tušky své mladší dcerušky. Hillary k tomu přidává maskota, černou kočičku s bílýma očima. Pak fotografuje Tenzinga s vlajkami, panoramatický pohled na tři hřebeny spadající k vrcholku. Klade do sněhu malý křížek, který mu svěřil Hunt, a konečně kontroluje kyslíkové přístroje. Ukazuje se, že musí zredukovat přívod kyslíku na 3 místo 4 litrů za minutu, aby jim vystačil na cestu zpátky. Na vrcholku, rozprostřený na sněhu, zůstávají 4 vlaječky odvázané z cepínu. Zanedlouho je ovšem himalajský vítr strhne do propasti. Sestup pokračuje dost rychle. Za hodinu jsou na jižním předvrcholku. Sestupující dále berou sebou poloplné lahve, které tam zanechali Bourdillon a Evans. Ve svém stanu se zdržují krátkou dobu, aby se najedli. Pak sebou berou pouze spací pytle a matrace, všechno ostatní tam zanechávají. Z další cesty utkvělo v jejich paměti velmi málo. Jsou omámeni, omezili kyslík na 2 litry za minutu. Poslední svah nad sedlem vyžaduje velkou pozornost. Stupy vysekané před 2 dny jsou již zaváty větrem. Vysekávají je znovu, střídajíce se. Vidí, že z tábora v sedle jim jdou vstříc 2 postavy. Jsou to Low a Noise, kteří podruhé vystoupili do sedla. Přinášejí jim horkou polévku a pomáhají jim se stoupit. V souplavách Hillaryho ani Tenzinga už není ani doušek kyslíku. Je 16 hodin, když vklouznou do spacích pytlů. Noc míjí beze spánku. Nervové vypětí je příliš velké. Příštího dne opustilo celé družstvo tábor 8 a v plném zdraví sestoupilo do předsunuté základny na západním KUM, kde je nadšeně přivítali vůdce výpravy a celé družstvo této anglické výpravy.